Taylorcraft Auster MK5, Lycoming O290 engine, 14th Historical Air Show 2024. Vítání a pro letadla, kolem kterým se inženýr Emil Přádný pohybuje se vnitřivo. Pilotem tohoto letounu, který se vám tady před chvíli představil, byl a je Martin Souček. Letom, který tady je, ale musel jsem se už přeci jen trochu napít. V hrdle už mám za těch pár hodin trochu vrst vyšlo. Vy vidíte letoun British Taylorcraft Auster. Tento britský jednomotorový holoneoprosní smíšené konstrukce s pevným podvozkem ostrohového typu se užíval ve druhé světové válce především jako spojovací a pozorovací letoun. První prototyp vlétl už v roce 1939. Seriová výroba pak pozíhala od roku 1940 až do roku 1946. Vyrobené byly celkem a pro potíže s opravami těchto amerických pohonných jednotek se rozhodl mateřský závod k instalaci dalších strojů tvarem třídě a vybavením kabiny, která byla třímístná. Přední, že se dává a přední sedadlo, což je také zákon a ne tak obvykle, bylo uprostřed. Délka letounu se zmenšila z původních 7 metrů a 10 cm na 6 metrů a 83 cm. Po dalších vylepšeních zahrnujících mimo jiné instalaci tzv. Štěpných klapek na odtokových hranách nosních ploch, čím se zkrátila nutná stavba. Prototyp letaleta 542 a seriově přicházeli do služby už v srpnu. Nejprve se pak stali v době bojí na Sicílii a v Itálii. Již 3 týdny po spojeneckém vylodění Normandy tyto neozbrojené hornoplošníky propátrávaly cestu armádám postupujícím do nitra Francie. Po druhé světové válce vlády zhazování po domácku vyrobených bomb na arabské síly. Umíte si představit, že z tohohle letounu někdo vyhazuje po domácku vyrobené bomby? I poslední válečná verze Auster MK5 s vybavením pro lety bez vnější viditelnosti. Teda dneska by se řeklo za IFRu, jestli taková.
Did you like the video? Give it a like. Want to see more videos? Please subscribe.